Já bych vám tímto chtěl strašně moc poděkovat za vaši velkorysou podporu, protože si toho neskutečně moc vážím a doufám, že následující roky budou taktéž dobré, jako byl tenhle. Tímto bych chtěl tedy uzavřít tuto kapitolu a pojďme se společně podívat na další kanály, které si zaslouží dnešní hodnocení a tudíž jim byl věnován tento speciální speciál. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého v pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Lovec 199 Play. Zajímavé jméno, avšak ještě zajímavější je grafika tohoto kanálu, která je opravdu velkolepá a musím říct, že skvělý nápad. Jako zakomponování loga stejně jako banneru je prostě fajn a jsem vždycky rád a zahřeje to u srdíčka, když něco takového vidím. 1007 odběratelů. Přes 1000 odběratelů, 242 videí je za mě určitě opravdu super. Popis kanálu je taky něco super, takže jak můžete vidět, tento kolega je zrovna ze Slovenska, má krásných 115 000 zhlédnutí, což je za mě opravdu úžasné. A úvod je taktéž úplně superově udělaný, prostě odstavečky a tak to někdy prostě má být. Krásná informace o tom, co kanál vlastně může nabídnout. Za mě opravdu super, pojďme si přečíst alespoň kousek. Tutoriálov nikdy nie je dosť. Určite sa vám už to stávalo, keď potrebujete tutoriál na niečo, ale nikto ešte nespravil o tom video a aj keď spravil, tak bolo staré niekoľko rokov a nebolo aktuálne. Presne toto chcem ja opraviť, hľadám zaujímavé témy, dlho nad nimi študujem, aby som vystihol každú maličkosť a robím o tom video. Za mňa opravdu úžasné a myslím si, že opravdu, ale opravdu veľký klobouk dolu za to, co kolega dělá. Obsah je taktéž pastva pro oči, dámy a pánové, protože videa sama o sobě jsou velkolepá a opravdu se dobře sledují nejen editem, ale i samotnou grafikou těchto videí, protože jak můžete vidět, náhledovky je něco, v čem se autor opravdu zcela vyžívá a i když tady úplně nedrží stejný styl kanálu, o čem se tu bavíme skoro v každém hodnocení, tak i tak je každá náhledovka něčím zajímavá a můžu vám říct, že mi to tak až tak nevadí. A to je sakra co říct. Samotný obsah videí je ovšem ještě zajímavější. Poslední dobou se tady hodně věnujeme prostě aplikacím AIčku, což je vlastně umělá inteligence. Takže jo, za mě určitě v pořádku. Pojďme si tedy pustit úryvek nejnovějšího videjka. Umělá inteligencia má postupně nahradzuje. Dokáže AI urobit video za vás? Věřte mi, že dokáže, ale pojďme si pustit, co tím autor ve skutečnosti opravdu myslel. Za mě opravdu bezchybný edit a je to prostě, jak říkám, pastva pro oči a tento kanál si opravdu zaslouží i dobré hodnocení. Shorty samozřejmě jsou také dle gusta, jsou taky super, krátké, výstižné, dobře propracované, nemám na to co říct. Playlisty tady samozřejmě máme taky, protože jak jistě víme, tak playlisty nějakým způsobem urovnávají videa na kanále, takže za mě taky super, taktéž je využívám a doporučuji i ostatním. No a samozřejmě karta komunita, která taktéž nesmí chybět, kde vlastně skrze ní můžete komunikovat s vašimi diváky. Takže jo, za mě si myslím, že tento kanál může mít úžasných a nádherných 10 z 10 a nemám tu nic, co bych opravdu vytknul. A přeji hodně štěstí do budoucna, protože si to nesmírně zasloužíš. A to mi tak nějak připomíná, že bych ti mohl dát i ten odběr. Dámy a pánové, jdeme na dalšího. Dalším kanálem je dámy a pánové Gali. Gali má úžasný banner i logo v jednom a to už z toho důvodu, že to samozřejmě spolu mega souvisí a za to jsem mega rád. Sice tu máme 5 odběratelů a 12 videí, ale buďme k sobě upřímní, všichni jsme tam někdy začali. A pokud je tohle nový tvůrce, což věřím, že je, tak pokud bude v tom dále pokračovat, může samozřejmě růst.
Vidíme, že kanál byl založen 21.9., celkově má 108 zhlédnutí, 12 videí a 5 odběratelů. Samozřejmě, čím se člověk učí a já ti teď dám nějaké ty tipy k tomu, jak růst na tomto kanále. Samozřejmě grafika může zůstat, protože jak vidíme, tak to máme, tuším, že z Brawl Stars, jestli se tak úplně nepletu, takže pokud jsi content creator ze hry Brawl Stars, tak samozřejmě by to tak mělo být, byť tomu odpovídá samozřejmě i tvůj hashtag. Videa jako taková jsou samozřejmě superové a tady jedeme na bázi krátkých videí, což ze začátku je fakt super, protože tím si hlavně navodíš diváky, tím, že neděláš strašně dlouhá videjka, ale děláš je krátké a propracované, tak tím líp. Videa samozřejmě mají nějakou tu chybičku, tu si za chvilku hned ukážeme, ale jinak si myslím, že grafikou si nezačal vůbec špatně a drž se toho, protože to vypadá fakt dobře. To si nedělám srandu. Shorty tady samozřejmě jsou taktéž nějaké, hodně to boostí kanál. Já a Martin jsme to už řešili na našem Farcastu, druhým díle, který vám tady nahoře vyskočí v kartě, takže určitě doporučuji zhlédnout. A Shorts je fakt něco pro YouTube algoritmus, který vám boostne ten kanál. I kdyby to mělo být krátkodobě, tak ten cíl samozřejmě dosáhnete. Vím, o čem mluvím. No a karta komunita je něco, co by si měl ze začátku hodně využívat, protože jak říkám, komunikace s těmi diváky je opravdu důležitá. Pojďme si tedy pustit tvoje nejnovější videjko před 6 dny, New Free Skin. No, a už první můžeme vidět, že tu máme copyrighted hudbu, což je ten první problém. Druhý problém, nemáš tam dubbing, to znamená, že ty se ani nějak nevyjadřuješ. A to si myslím, že je velký problém, protože diváci by chtěli vědět, jak mluvíš, jestli jsi schopen komentovat, ale samozřejmě teď je otázka, kolik tě je vlastně roku a jestli vůbec můžeš působit tady na YouTube. Takže to je vlastně ten hlavní problém a to je samotné audio. Používat no copyrighted hudbu, ale hlavně zkusit dubovat ta videa. I kdybys měl jenom sem tam říct nějaké slovo, tak určitě ta interakce s diváky je velice důležitá. Bohužel toto je jeden z hlavních faktorů, proč ti musím ubrat to hodnocení, ale nebude to zas tak drastické. Dámy a pánové, tento kanál není vůbec špatný, je v počátečních krocích, ale věřím, že brzy dosáhne větších čísel, ale samozřejmě i samotný tvůrce musí vyvinout nějakou činnost. Takže za mě se trošičku teď uskromníme. A za to audio, copyright hudbu, bez dubbingu ti musím bohužel strhnout nějaké bodíky, ale i tak si dosáhl úctyhodných 7 z 10 a myslím si, že když budeš pokračovat, bude se ti hodně směle dařit. Jen tak dál a my jdeme na dalšího. Jako další, i když se o to úplně neprosil, ale řekl jsem si, že i tak ho tu dám, je Domino Roblox, který samozřejmě bude dělat Roblox content, případně i nějaký možná Minecraft, tady vidím, že zahrál jsem si Minecraft. Samozřejmě druhá věc, která by tady měla být podotknutá, tak je ta, že určitě bych si po sobě kontroloval pravopis. Pojedeme teda postupně a já vám hned řeknu, kde je problém, protože vy, co jste nějakou dobu tu češtinu fakt ovládali, tak už teď vidíte plno chyb, ale k tomu se dostanu. Grafika kanálu je samozřejmě taková, že kdyby tohleto bylo zakomponované i do toho banneru, tak je to super. Takhle banner s logem moc nesouvisí a nebudí to úplně nejlepší dojem, takže tohle bych určitě napravil. 11 odběratelů, 20 videí si myslím, že není úplně špatné, protože skoro každé video vždycky jeden odběr, takže za mě jako proč ne, kdyby to takhle fakt fungovalo, tak ze začátku si myslím, že úplně bomba. Co se samotného popisu týče, tak informací máš nulu, ty prostě nemáš popis kanálu, což samozřejmě nesoudím. Máš celkem 306 zhlédnutí, 20 videí a 11 odběratelů a registrace taktéž 26.9.2023. Takže tudíž je to kanál teprve v rozvoji. Co se týče samotných videí, tak tam už je to trochu jiná. Náhledovky můžeme vidět, že autor moc nepoužívá a za mě je to velká škoda, protože náhledovka je hlavním tahákem pro videa. A to je sakra co říct a mluvím o tom pravdu. Druhá věc je názvy videí a jejich pravopisné chyby. Vlog se píše z vlog na konci. Co jsme je zvlášť. Dostali pod stromek, to bych asi nechal, dobře. Hodnotím s dlouhým i tady, ale to by ještě nebyla taková chyba. 4 streamy, tvrdé i ty streamy. A to je přesně Vončo. Nauč se pravopis
a snaž se dávat si názvy těch videí vždycky do Wordu, jestli máš k dispozici od Microsoftu Word, tak si to tam dávej ty slova, protože ten Word je už tak dneska naučený, že ti opraví každé pravopisné slovo, takže když si nejsi úplně jistý, jak se to píše, tak Word je asi nejlepší způsob. Případně i do Google stačí, když to napíšeš, tak ti to dole napíše, měli jste na mysli, tak to, co ti to tam píše, to skopíruješ a máš bezchybný název videa. Doporučuju to, protože to nebudí úplně dobrý dojem. Kdyby tohle na mě vyskočilo v doporučených a já vidím tady tyhle ty chyby, tak upřímně bych na to neklikl z toho důvodu, že si řeknu a to bude asi někdo, kdo neumí úplně česky, to video nebude dobré. Což je samozřejmě škoda a první dojem se opravdu velmi cení. Ale jak říkám, hodně tady hrají roli i náhledovky a ty je tu nemáš. Tohle by třeba bylo jako náhledovka fakt fajn, ale bohužel to není náhledovka. Ale kdybys měl takový styl, tak proč ne? Dokážu si to představit. Obsah videí jako takový posuďte sami. Jak můžete vidět, tak prostě audio není úplně superový, kamera, bohužel, šumí to strašně, ale jak říkám, vždycky je důležitý zvuk, není to ani o tom vizuálu jako o zvuku, takže v tomhle případě bohužel ztrácí obojí, takže i zvuk, i vizualizace není úplně nejlepší, takže na tom bych určitě zapracoval a tenhle kanál jako bohužel nedopadl úplně nejlíp, jak bych si já přál, aby dopadl. Takže tady hodně bodů budu teďka zkracovat, protože bohužel tento kanál má velice nedostatečné věci. Byť Domino nechtěl být úplně v hodnocení, ale já chci, aby si prostě z toho něco vzal a začal na tom opravdu pracovat, protože ten potenciál tam je, jenom musíme více rozvinout. Takže za mě si myslím, že prozatím by stačilo, aspoň za tu snahu, že se vůbec něco tvoří, 3 z 10, ale je tady opravdu ještě co zlepšovat. Ale věř mi, pokud si vezmeš tyto věci opravdu k srdci a vyprodukuje, že v podobě tohoto kanálu, tak z toho určitě vzejde i něco lepšího. Hodně štěstí do budoucna a my jdeme dál. Jako dalšího tady máme kanál Feedis.sk, což samozřejmě bude opětně tady kolega ze Slovenska. Banner a logo úžasné, prostě sedí to. A nemám k tomu co vytknout. Máme tady dokonce i subgoal, takže tento člověk prostě by chtěl mít 1000 odběratelů, což je samozřejmě fajn ten cíl zakomponovat do toho banneru a hlavně nenápadně. 267 odběratelů, to už je celkem pěkné číslo a 45 videí, což je sakra wow. To je jako klobouk dolů. Co se týče samozřejmě informací, máme tady i nějaký ten popis, který momentálně máme v angličtině. 16 years old YouTuber who want to be famous through Minecraft Roblox and Jay's world reach 350 subs to 2024. Samozřejmě já nemám úplně nejlepší angličtinu, takže pokud někdo z vás budete mít lepší angličtinu než já, napište mi schválně přepis tady tohoto dolů dokumentu, budu za to moc rád a kdo ví, třeba získáte i srdíčko, protože já fakt v té angličtině úplně nejlepší nejsem, takže neumím úplně všechno. Co mě ale strašně tady udivuje, je 222 tisíc zhlédnutí dohromady. Byť tu máme registraci 21.5.22, tak to je opravdu jako, to je hodně solidní číslo. Pojďme se podívat, co to zapříčinilo. Náhledovky samozřejmě ano, nějaká práce tu je, ale trošičku bych se snažil se držet určitého stylu. Ale není to vůbec špatné. Samozřejmě, jak říkám, náhledovka je hlavním tahákem videa, takže pokud je dobrá náhledovka, mělo by být dobré i video. To si samozřejmě za chvilku ukážeme. Samozřejmě to jsou nějaké ty začátky a můžete vidět, že postupně fakt člověk začal dávat trošku do té grafiky hodně. Takže pokračuj v tom a vyklube se z toho opravdu jeden určitý styl, kterého se pak budeš držet už u všech náhledovek. Já jsem to tak stejně. Trvalo mi, než jsem se v tom našel, já už jsem se v tom našel díky bohu a proto ty náhledovky u mě vypadají, jak vypadají. Samozřejmě jsou tady i nějaké shorty, které samozřejmě znovu opakuji, jsou tahákem kanálu, takže určitě pokračovat v shortech, je to fakt super věc. Nějaké živé přenosy tu jsou taky na interakci s těmi diváky, je to taky super a ty náhledovky vůbec nejsou špatné, třeba tohle je fakt dobrá náhledovka, jako upřímně, jo. To jako, to si ceň, tahle náhledovka je opravdu super.
Playlisty tady samozřejmě máme nějaké a komunitu, což je samozřejmě hlavní aspekt komunikace s těmi diváky. Takže proč ne? Proč ne? Pojďme se podívat na nejnovější video, které vyšlo před 13 dny, jak zabít youtubera. Samozřejmě v Robloxu. Bohužel tady opět nemáme copyrighted hudbu, já jsem to schválně nechal trošičku déle, takže je možné, že na videu to bude mít negativní vliv. U toho mojeho samozřejmě, ale bohužel. Audio samozřejmě opětně vylepšit, ten vizuál toho obrazu budíš, když teďka vypnu zvuk a pustím si to, tak můžeme vidět, že obraz mírně kostičkuje, což není úplně nejlepší, ale samozřejmě za to může i nahraná kvalita 720p, s tím, že původně to jelo asi jenom na nějakých 480 a je to opravdu škoda. Takže tohle je za mě opravdu jako velice, velice negativní krok, ale věřím, že toto, že to vylepšíš, protože jako 16 roku si myslím, že už je docela dobrý věk na to, aby si uvědomil, co je fakt dobré pro ty videa. Takže určitě bych se toho nebál a trošičku zainvestoval do toho audia a věř mi, že to udělá sakra hodně. Já jsem zainvestoval a dívej se, kde jsem dneska. Jo, takže určitě to audio vylepšit a vizuál bych taky trošičku poboostil. Jinak takhle asi nemám, co bych jiného vytknul. Dámy a pánové, hodnocení tohoto kanálu si myslím, že až za nějaké ty nedostatky, byť jsou fakt malé, ale bohužel i zásadní, musím tomuto kanálu dát pouhých 7 z 10, ale i tak si myslím, že je to úctyhodné hodnocení a věřím, že již brzy si to zlepšíš a budeš mnohem lepší než já. A to je sakra co říct. Jdeme dál. Jako další tady máme kanál Fakarix a Fakarix má samozřejmě náhledovku s logem celkem dobře zesynchronizovanou, protože tady máme stejného typka, který vlastně s tou 200 jakoby jako pěkný nápad, nenapadlo by mě to a celkem se mi to i líbí upřímně. Jen škoda, že ten banner nemá lepší jakoby kvalitu, aby to bylo jak ta fotka, protože kdyby tohle bylo stejné kvality jak tohle, tak by to zase vypadalo jinak, ale to je jenom takový můj tip. 7 odběratelů, 1 videjko, což jako ty blaho, to je něco. Popis kanálu je taky mega super propracovaný, to jako musím říct, že to je něco. Dokonce tady máte i výbavu, co používat, což jako klobouk dolů. Čus, je mi 14 a budu dělat reakce, ochutnávky a gaming. A to je asi vše. Jo, trošku bych zapracoval tež na té gramatice a trošičku nějaké té interpunce a tady toto, ale není to nic, co by vyloženě trhalo oči, takže jak často budou videa, tohle zrovna by mělo být zvlášť tohle slovo, takže to si dej bacha. Videa budou vycházet každé 3 dny, ale nic neslibují. Nevím, jestli s někými to budu stíhat, jo. Zase gramatika. Hlídejte si gramatiku lidi. Dělá to fakt to hodně. Jak tady máte vlastně výpis všeho, co on používá, takže 52 zhlédnutí celkem, jedno videjko, 7 odběratelů. 7 iPhonem to natáčí, což 7 už má celkem dobrou kameru, takže proč ne? Má stejný mikrofon jako já, což to je fakt dobrý mikrofon za tu cenu, dneska se dokonce dá se nadají za 500, takže za mě úplně dostačující, však slyšíte jak zním já, takže za mě úplně v klidu. Tady má dokonce sluchátka od Yankee, jo, nějaké shadowky, takže proč ne. Myšku má taky od Yankee a klávesnici má od Zero Z, takže nevím přesně, jestli je to Zero Z, jestli je to zvlášť značka, nebo je to jakoby Yankee Zero Z, nevím, když tak mě dole napište, když mě se zdá, že Zero Z byla od Nice Boya, ale teď si nejsem úplně jistý, to bych kecal. Každopádně jo, statistiky jako takhle máš pěkné, jenom říkám znovu tu gramatiku, ta fakt dělá hodně. Ochutnal jsem nový Semtex, extrémní. Tady tyhle ty náhledy byly možná populární fakt asi 2-3 roky zpátky, dneska už to tak populární není, ale pokud to chceš používat, proč ne. Ty teda máš jenom jedno videjko, které vyšlo bohužel před 4 týdny. Druhý aspekt je vydávání videí. Aspoň si dej nějaký interval, jak mám třeba já, že každou středu, tak ty si dej třeba každé pondělí nebo každou neděli. Ať máš prostě nějaký interval na videa, aby ti diváci věděli, kdy mají očekávat další videjko. Takže určitě bych tady nad tímhle tím zapracoval. Co se samozřejmě náhledovky týče, tak jo, jsou to začátky, ale určitě bych zvolil lepší mod. Ale zase se mi líbí, že ten plišák je aspoň motivem pro ten kanál, takže to si zase jako cením.
Jako, líbí se mi nápad, že vlastně Plyšák je hlavním vlastně jakoby ten, že to je ta postava toho kanálu. Bohužel tady budu negativní, protože děti jako ty a pochybuju, že ti je aspoň 15, tak ty bys vůbec neměl energii tak pít, protože to je velice nezdravé pro tvé tělo, byť jsi ještě ve vývinu, takže do budoucna určitě to bude mít negativní dopad, na to bych si dal velký pozor, zvláště v oblasti ledvin a jater. Ale to je tvoje věc, já jenom prostě tady toto neuznávám, takže tady budu fakt kritický. Co se týče vizualizace a audia videa, určitě zlepšit. Určitě, ale hlavně bych si dával bacha na ten pravopis a tady toto. Ale s jedním videem bohužel nic moc dělat nemůžu, takže v tuto chvíli, byť bohužel budu muset být takový, ale nedá se nic. Pouhé 4 z 10, ale jak říkám, ty energetiáky, to pozor na to. Máš tam vypnuté komentáře, ale věřím, že kdyby se měl povolené, tak ne úplně hezké by si tam přečetl. To je jenom taková fakt moje vsuvka, která si myslím, že je celkem na místě, takže pozor na to. Ale jinak přeji hodně štěstí do budoucna, samozřejmě. A jako posledního tady máme Sepovec. No a Sepovec, dámy a pánové, není ten, jenž tu byl předtím. Tohle je úplně jiný Sepovec, protože tento Sepovec má samozřejmě banner i s logem udělaný tak, že to je až neskutečný a cením si sakra toho. Je jen škoda, že u banneru je jakoby Minecraft, nějaký ten Minecraft styl, ale u loga samozřejmě máme ten anime styl. Jako tam mě trošku mrzí, že to spolu úplně nesouvisí, ale dobrá, necháme to tak, každopádně barevně to spolu sedí a to je hlavní. 625 tisíc odběratelů a 160 videí je opravdu mega úspěch a já se za ten svůj můžu možná tak stydět a to už myslím zcela upřímně. Co se týče popisu kanálu, zde vidíme nějaký count těch odběratelů, takže já si myslím, že borci již mají splněno. A nebo jsou to spíš jenom ty, kdy to hitli, podle mě. Kdyby ti teda 6 tisíc, že jsi? Kdy jsi získal 6 tisíc? Já to chci vědět. Jo, jinak IG, DC, jo, mají 147 tisíc, zhlednutí dohromady 160 videí, 625 tisíc odběratelů a registrace 25.1.21, což je za mě úplně jako wow. Je vidět, že borci opravdu vědí, že chcou natáčet. Co se samotných náhledových videí týče a videí samotných, to už je úplně jiná kapitola a není divu, že mají tolik odběratelů. Je to opravdu super. Myslím to sakra vážně. Nedělám si stranu, vidíte, že tady mám dokonce už video i zhlednuté. Ne, jako je to fakt super, pustíme si teďka to nejnovější, ale ještě předtím se podíváme na shorty, které opravdu jsou fakt mega dobře zpracované a shorty se mi opravdu hodně dobře sledují. A to myslím zcela vážně. Živé vysílání tady určitě nějaké je, ale chtělo by to určitě lepší. Každopádně hype 6000 odběratelů splněno. Komunitní karty jsou samozřejmě důležité s tou komunikací, takže proč ne? Jen tak dál a komunikuj s těmi lidmi. Teď už se vrhneme na to videjko. Budu dělat ask. Přesně tak, lépe bych to neřekl. Samozřejmě, jak můžete vidět, tak videjka jsou super, audio je super vychytaný, jo, nepřeřvává se hudba s tím hlasem, což je za mě velice důležitý faktor, který mnoho lidí neví. Já jsem to kdysi taky tak mýval a potom jsem zjistil, že vlastně to byl ten hlavní důvod, proč jsem neměl tolik sledovaností, protože jsem neměl v pořádku audio. Takže jsem začal řešit to audio a od doby, co jsem vyřešil audio, mi přijde, že to je úplně o něčem jiném a jde to fakt vidět. A Sepovec ví, o čem mluví, takže let's go. Dámy a pánové, za mě tento člověk určitě, ale určitě krásných 10 z 10 a myslím si, že tady nemám upřímně co vytknout a je to zatím asi nejlepší kanál, co tady za poslední dobu opětně byl. Děkuji moc, že jste došli až sem, jdeme do finále. A to by bylo z dnešního hodnocení všechno. Já doufám, že se vám tohle hodnocení líbilo, že všem těmto lidem
jsem udělal vše, co bylo maximum pro to, abych jim předal informace o jejich vlastních kanálech a doufám, že v dalším díle bude taktéž stejné množství a nadšenců pro hodnocení kanálu, tedy 27. díl, již poslední den v lednu, tak jak to máme, jako každý poslední den v každém měsíci. Já se v tuto chvíli s vámi loučím a ještě jednou vám popřeji všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví, lásky, přátel, úspěchu, ale především, a to především myslím, jakože fakt především to zdraví, protože toho není nikdy moc. Já se na vás budu těšit v následujícím roce, tedy 24, a prozatím čus.